Je, tak to bude krásný film. Vážení přátelé jedlého bílí a kvítí, máme tady listopad a to je měsíc kořenů. A já vám ukážu, co jsem si tímto speciálním kořenoríčem pro vás na listopad vyrýpala. Vyrýpala jsem si kořeny. Tady mám výstavku. Malý vzorek. Tohle je pupálka dvouletá. Přezdívá se jí taky maso svatého Antonína, protože je taková růžová. Můžete si nakrájet kořínky do polévky. Pak tady máme čekanku. Čekanka dříve bývala náhražkou kávy. Možná se zase náhražková káva bude hodit. Kořeny hezky omít, nakrájet, usušit, upražit, umlít, zalít vodou a máme kávu. A nakonec tady máme topinambury. Topinambury se dříve nazývaly židovské brambory. Jsou to rostliny, které patří do stejného rodu jako slunečnice. Ještě v říjnu kvetly krásnými žlutými květy. Tak nezapomeňte sledovat všechna další videa, aby vám neuniklo, co jíst v kterém měsíci. A dobrou chuť! Sedmi krásky, pampelišky, ursej, růže, medovník, měsíčnice, ptačinec, trdesno, kozlíček, Petr, klíče, fialky, mlčí mák a jahodník, kozí brada, locika, plicník, jazíček, kopretinka, jitrocel, hermánek a vřesovec, violka, len, čičorka, jetel, sivěnka, asfodelka, vesnovka, bršlice a popenec, dobromysl, mařinka, brčál, pomněnka.